tím, kdo jejich třídu RC4 Římská 2 vyhrál. Je posádka se startovním číslem 39, posádka Daniel Bartůnek a Martin Fabián. Tak pánové, pojďte ven z auta, pojďte si pro poháry. Daniel Bartůnek a Martin Fabián jsou 30 absolutně. V rámci Rally Sprint série, pokud dobře počítám, jim to vyšlo přesně na 10. místo, ale to opravdu není to hlavní, protože oni nezávodili v té úplně nejsilnější třídě. Každopádně v RC4 Římská 2 je to tedy maximum bodu do tabulky a skvělý vklad do dalšího průběhu sezóny.